Ráda bych vás pozvala na letošní ročník festivalu Hudba pomáhá. Můžete se těšit na opravdu pestrý kulturní program, jehož výtěžek bude věnován čtyřletému Eriku Pecháčkovi. Programu festivalu dominuje velký klubový koncert, tak neváhejte a přijďte 30. listopadu do M-klubu ve Vysoké Mýtě na Činasky. Pomůžete tím dobré věci. Festival Hudba pomáhá navíc připravuje i tři vánoční koncerty s názvem Ježíšek pro Erika. Příjemné hudební večery plné známých vánočních melodií i autorských písní připravují s kapelou Parkoviště pro velbloudy a jejich sympatizanty také děti z místních základních škol. Více o akci najdete na www.hudbapomáhá.cz. Nyní se již ale podívejte na krátké video o Eriku Pecháčkovi, který má diagnózu dětské mozkové obrny. Vybrané finance totiž poslouží na jeho nákladné léčebné výlohy.